Zdravím vás, dobrý den. Děkuji vám pěkně za slovo a za to, že tady můžu dneska před vámi vystoupit a trošku možná odlehčit předcházející tému. To bylo poměrně docela těžký. Omlouvám se za svoji češtinu, protože jsem taky vlastně bývalý studentem bratislavské školy a snažím se tady nějak zříct, tak budu na vás mluvit česky, pokud by to mohlo vadilo, tak třeba v slovenštině. A jelikož se bavím teďka nebudu mluvit o 3D jako univerzálním jazyku, tak možná moc ani mluvit nebudu muset, protože celá prezentace by se dala vlastně jenom překlikat, protože tam hodně videí, hodně obrázků, takže vlastně pochopíte, o co se jedná. Tady je první nějaká moje teze, nebo teze, kterou vlastně i naše firma nazví, že vlastně svět není placka, a dospělo papírový 2D dokumentace a přejdu vlastně celou prezentací, kde je hodně toho 3D. A nejdřív si možná něco řekneme o 3D boomu a já vám řeknu, který 3D boom vlastně v průmyslu nastal už před 30 lety. A pak vám ukážu něco ohledně designu pomocí 3D, výroby pomocí 3D a tak dále. Určitě mnoho z vás zaznamenalo vlastně boom ve filmu. 3D filmy a právě díky Avatarovi nabrali neuvěřitelný rozměr a v dnešní době hodně filmů prostě jde do 3D filmů, protože je nějaký lákavý. A pak vlastně s tím zpětá je vlastně 3D kina, 3D tiskárny, 3D vlastně kamery, pak jsou 3D televize. Vlastně vzniká úplně, dá se říct, nový průmysl. Ale já vám řeknu něco o průmyslu, který začal vlastně před 30 lety. A to byl design pomocí 3D technologií. A tady jsem dal na ilustraci jednou z našeho základy, jednoho ukázek vlastně Boeingu 777, který byl vlastně první letadlo, který bylo kompletně zestrojí na základě 3D digitálního mockupu. To znamená, že nebyl udělaný žádný fyzický prototyp, který by se dopředu nějak zkoušel, dělal jedna vědy nebo určitý výrce, ale všechno se udělalo virtuálně. Od simulace pevnost a tak dále. To už bylo v roce 1995. A tam vlastně začíná 3D design. Tady bych si pomohl malým videem. Stylem dnešní době funguje průmysl, jak používá 3D technologie na design. Tady je ukázka zrovna s automobilovou průmyslu a nějaký design a vlastně nějaké sedačky. V dnešní době opravdu pomocí 3D se navrhují designům vlastně máš na sobě nebo co vidíte kolem sebe. Od opravdu automobilů, leteckých letadel, přes mobily a přes oblečení dokonce. Obrovská výhoda vlastně 3D technologií je to, že i lidi, kteří nejsou dejme tomu tak technicky zdatní, tak lehce porozumí, o co se jedná. Samostatný vlastně 3D objekt je dostatečně vypovídající. Další výhody to má obrovské v tom, že pomocí 3D dokážete hned i vyrábět, dokážete simulovat, jak se daný výrobek virtuálně chová. A v dnešní době opravdu pomocí 3D technologií se snažíme přizpůsobit nebo přiblížit opravdu realitě. Tady díky tomu je vlastně nějaká primulační spirála. Tady je ukázka jednoduchého vlastně nějaký montážního postupu pomocí 3D technologií. Opravdu v dnešní době technologie
vlastně 3D nám pomáhají efektivněji a rychleji se dostat na trh s výrobkem. Tady například některých těch videí vypadá, jako by to bylo opravdu realistický produkt, který už existuje a přitom je už vlastně virtuální produkt. Obrovským konceptem, který vlastně v dnešní době je opravdu odsimulovat výrobek virtuálně, tak jak by se choval, jak by se choval v reálu, když se postavil. Dokážete odsimulovat ergonomii lidí, montážní postupy, aby tam vidět, jak tam montují nějakou část letadla. Jsou to docela důležité věci, udělat plno věcí virtuálně a odsimulovat, jakým chybám může dojít, protože tím pádem limitujete riziko toho, že se stane nějaký úraz nebo něco nepasuje do sebe. Anebo že vám nějaký materiál nepřijde v takové kvalitě. Opravdu v dnešní době většina, hlavně teda automobilový průmysl, letecký, vlastně všechno simuluje virtuálně. Naše největší zákazníky tady v České republice Škoda Auto, která vlastně celou výrobní linku má takhle simulovanou do posledního detailu a pomocí, který ho vlastně i ovládá k tomu montážní robotiku. Já budu dál. Naše firma v dnešní době, jak jsem říkal, pocházíme z leteckého průmyslu a jsme na hodně silný automobilní průmysl, tak se snažíme rozšířit se dál dalším komunitám a my věříme, že pomocí 3D se dá učit. A bohužel tady tohle video nespustím, ale ta prezentace pak vám bude možná přístupná a můžete si kliknout na ten link. Tady jenom jeden projekt, který jsme dělali v Anglii, a to pomocí 3D vlastně virtuální reality se na lékařské fakultě na univerzitě učili studenti na tom prvním obrázku je to, aby tomu vnímat pacienty, jak jim přistupovat podle výrazu, podle barvy, vlastně kůže zjistit, co by mu asi mohlo být a diagnostikovat. Pak dejme tomu se připravit virtuálně na danou operaci, projít si vlastně svoji operaci v virtuálním prostředí. Zjistit, jakým komplikacím může dojít. Jestli vidím pravdu na všechny orgány, kde dejme tomu, který místa musím být opatrný. Dál si můžu vlastně jak kdyby procházet, jak kdyby leteckým simulátorem vlastně celý vlastně toho obudky. Tady je další příklad toho, jak se dá vlastně učit pomocí 3D, a to je jeden projekt, který jsme nedávno rozběhli společně s univerzitou ve Francii. My tomuhle říkáme Serious Games. A je to jakoby hra virtuální pomocí 3D, kde je ukázka toho, jakým stylem, nebo co se má dít v případě, že třeba váš kolega dostane infarkt. Nevím, že asi někdo z nás by okamžitě ještě v panice nevěděl, co má dělat. A my jsme připravili simulátor jednoduchý, který si může kdokoliv vás přes počítač připojit na internet, prostě vyzkoušet projekt se jmenuje Stay in the Life a během 4 minut vlastně sám si vyzkoušet, co mám dělat, jaké jsou správné postupy, zavolat vlastně záchranku, pak
udělat masáž vlastně srdce, jakou rychlostí, jaký jsou dané postupy. Další věc, kde se 3D v dnešní době využívá, je marketing. Tohle je docela, bych řekl, takový magnet pro vlastně hodně lidí, jakým stylem vlastně pomocí 3D být zajímavý, co se týče marketingu. Tady bych opět spustil jedno krátké video. Tohle je přehled různých marketingových kampaní, které se dělaly. Tohle je ukázka z jedných mailů na Facebooku, který se ještě později dostal. Pak to tomhle se taky dostal, to je nějaká vizita augmented reality. Pak různý, tohle je ukázka z Expa a v Číně. Pak jsme dělali jeden projekt pro vlastně jednou developera, co prodává vlastně Wi-Fi. Vlastně udělali jsme to celý virtuální prostředí, kde se vlastně zákazník může projít byt, který chce koupit. Další věc, samozřejmě oslovit v mobilní aplikaci na mobilní médii. Máme vlastně přijetní úplný. Tady je ukázka z dalšího produktu, a to je tedy virtuální nějaký obchod. Tohle je projekt, který jsme podpořili, vlastně projekt pro jednoho závodníka na lodích, který chtěl ukázat, co všechno, čím všechno musí projít člověk na těchto vlastně námořských vlastně závodech na lodích. Další věc, kterou věříme, je komunikace pomocí 3D. My opravdu věříme, že 3D je univerzální jazyk, pomocí kterého se dá opravdu dobře komunikovat. Tady je ukázka, je to takový, čím já procházím, jedna jmenovaná švédská firma. Když si koupíte nábytek, tak musíte taky projít určitým postupem. A tím, že jsem si před pár lety skládal celý pokoj, z toho nábytku, tak jsem asi dopadnul podobně málem jako ten pán na konci, kdy jsem z těch postupů už nevěděl, kudy kam. Opravdu taky jsem tam málem usnul, než jsem to všechno složil. A my věříme, že v dnešní době se dá jakýkoliv nápad, cokoliv chcete vyjádřit pomocí 3D mnoho let, než pomocí nějakých schémat. Tady je ukázka jednoho našeho zákazníka z Ameriky. We build an orbital atherectomy device using peripheral intervention procedures. We need to build our device to find some of our parts. We had some unique challenges with our manufacturing technology. We were stuck in kind of standard Word documents, photos, Excel spreadsheets, and they're detailed. Vlastně klasického padevého metodu měrně složitý a docházelo vlastně k vlastně chybám při vlastně používání toho zařízení. A zákazní vlastně použil virtuální vlastně 3D instrukce. The best way that we possibly can that's available to us. 3D Composer presented itself as a tool that maybe kind of take to the next step and get a 3D solution that would allow us to communicate our designs to our operators. It integrates very well with SOLIDWORKS, allowing us to integrate the designs that we would already had created in SOLIDWORKS and use those designs and leverage that 3D data in such a way that we can then directly use that to communicate operations, assembly instructions to our operators. Somebody that has no history or no familiarity with a new design can really easily and quickly understand the assembly process, the assembly sequence, with very little input from the engineering team or the supervisors, and get to the point where they get pretty close, where they can assemble a finished device. So by doing all this, we've been able to cut our training time of our operators to do the final assembly by about 25%. The cool thing about 3D View Composer is you don't need somebody to be an expert in CAD. It's one of those programs that very quickly and very easily, within a few hours of first seeing it, you can get some pretty nice looking images that you can then publish to a document or a website. I really think 3D View Composer will be
key to us as far as design communication, really throughout most of the organization. It's really easy to put a lot more information on it that a final user will want, whether it's a sales professional or a manufacturing operator. And then I only foresee getting more and more prevalent in the industry, and anybody that's doing anything with mechanical CAD or design work, 3D View Composer or Tool Life, getting to maybe a key part of your business. Byla ukázka toho, jak opravdu snažili vlastně redukovat čas i vlastně zaškolení, jak se nás právě ovládat vlastně jejich zařízení, které prodávají. A tady je další ukázka, co se dá dělat pomocí 3D, takzvaná augmented reality, nebo nějaká vytvořená realita. To jsou dva projekty, které jsme dělali s firmou Nestlé. A když je ten čas, tak si můžete sami zkoušet. Na cenách boxech byly takové kartičky, které můžete použít a stačí vám připojit na internet a vlastně počítač a webová kamera. Pomocí webové kamery a vlastně toho webu, který tam máte, dokážete vlastně ovládat vlastně daný hry nebo virtuální prostředí. A jedno bylo vlastně k filmu Kung Fu Panda, bylo vlastně v Kriu. Další věc, kterou jsem vzpomínal, nějaký hlavní slosí, učení, pokaž mi, co tím myslíš.